Vážení a milí bratři a sestry, milí přátelé, jsem Pánu Bohu vděčen za to, že nám opět dopřál tento páteční večer být spolu u Božího slova na tomhle místě. A věřím, že každý z nás máme v srdci vděčnost za uplynulé dny. A tak bych prosil, kdybychom povstali a prosil bych bratra Zdeňka a Adama Soukupovi, aby vyprosili požehnání pro toto dnešní shromáždění. Pane Ježíši, to by děkujeme za novou příležitost, že opět jsme mohli tak přijít na toto místo. Děkujeme ti za to, že jsi nás ochránil a zachoval poslední úplně týden a tak ty jsi, že jsi nad námi střežil svoji ochranou ruku, tak ti za to chceme děkovat, tak ti chceme děkovat i za to, že jsme mohli přijít na toto místo a podle tvého svatého slova, tak nám ho prosím požehnej, požehnej bratu Kozlatelí výklad, aby i nám to bylo užitku a k tvému pozbuzení. A tak se děkujeme do tvých rukou a za všechno ti děkujeme. Amen. Amen. Pane Ježíši, děkuji za tento dnešní den, děkuji za to, že i dnešního dne jsme se tady mohli sejít, aby jsme slyšeli tvé slovo z úst bratra kazatele, tak děj, pane, děkuji za tvoji ochranu, za to, že jsi nás po celý týden ochraňoval a mohli jsme se tady tak bezdraví sejít. Tak ti moc za to děkuji a tak tě prosím o to, aby si nám požehnal celou dnešní bohoslužbu. Prosím tě, aby si požehnal výklad, který skrze bratra kazatele uslyšíme, tak aby nám to tak bylo k povzbuzení a hlavně k tobě, ke cti a slávě. Takže o to prosím a za všechno ti děkujeme a chválíme tě. Amen. Ano, Pane Ježíši, moc děkujeme za to, že jsme mohli přijít dnes po uplynulém týdnu opět na tohle místo. Děkuji za každého bratra, za každou sestru, děkuji za každého posluchače, který otevírá i v tuhle chvíli své srdce pro tvé slovo a tak očekáváme na tvé požehnání. Z vděčnosti za ochranu, za péči, za všechno, co jsi pro nás udělal. Teď tady jsme, abychom slyšeli tvůj hlas a tak věřím, že nás oprostíš od všeho toho, co nás během týdne rozptýlovalo, co nás možná i odvádělo od pozornosti tvého slova a věřím, že dnes nás stíšíš před vším, co nám i dnes chceš dát. Radujeme se a těšíme, že tady můžeme být spolu. Amen. Prosím, posaďte se a pojďme, budeme chválit našeho Boha zpěvem společné písně číslo 14. Najděte si píseň číslo 14. Tato píseň nás vybízí k vděčnosti. Buď tobě náš dík, Bože na nebesích, za Ježíše Krista, jež smazal náš hřích. Píseň číslo 14. Yeah.
Z Boží milosti jsme celé 2 roky trávili probíráním 2 starozákonních biblických knih. Jistě vám nemusím říkat, jaké to byly. Kniha Jozue a Soudců. Na knihu Jozue, kterou jsme začali probírat 9.10. roku 2020, jsme strávili 8 měsíců a nad knihou Soudců, kterou jsme začali probírat 4. června 2021, jsme strávili celých 16 měsíců. Po 2 letech nad starým zákonem bych velmi rád se spolu s vámi teď podíval do nového zákona. Věřím, že budete mít radost z toho všeho, co nám i epištola Galackým, kterou dnešním dnem začneme probírat, co znám skrze ní Pán Ježíš chce dát. Dnes se zamyslíme nad prvním veršem z prvé kapitoly. Proč právě jenom nad prvním, za chvíli zjistíte, protože je to verš, který pokud nepochopíme, tak bude úplně všechno ostatní zbytečné. Prosím, abychom povstali z úcty k čtenému slovu z epištoly Galackým z 1. kapitoly, kde v prvním verši stojí toto slovo ve jménu Pána Ježíše Krista. Pavel, apoštol, povolaný a pověřený nikoliv lidmi, ale Ježíšem Kristem a Bohem Otcem, který Ježíše vzkřísil z mrtvých. Tolik čtení pro tento večer. Prosím, abyste se posadili a po písni našich mladých se nad tímto úvodním slovem kapitoly Galackým spolu zamyslíme.
Ano, věřím, že to je prosba nás všech, aby náš Bůh přišel k nám i skrze toto své svaté slovo, které dnešním dnem začínáme probírat. Ano, bratři a sestry, dnešním dnem otevíráme jeden z dopisů, který apoštol Pavel tehdejším křesťanům se rozhodl napsat. Byl to křesťan z řad, jak říkáváme, prvotní církve. Píše to člověk, který kdysi pronásledoval křesťany. Nyní, jak vidíte, ve službách živého Boha. Lidský rozum tohle neumí pochopit a nemůže to pochopit, protože když něco nenávidíte, tak to nenávidíte, když to milujete, tak to milujete. A ihle tenhle člověk, který nenáviděl církev do morku kosti, šel nad všechno to, co musel, a pronásledoval křesťany s tím, že je z povrchu země úplně setře. Ejhle, otevíráme dopis, kterým píše, s touhou je chránit. Vnímejte, ten, který je ničil, píše dopis, s touhou je chránit. Tak bych rád, kdyby tahle pištola Galackým se nesla v tomhle duchu ochrana, duchovní ochrana Božího lidu. To je úžasná změna. Tohle to neudělá člověk. To není schopen udělat člověk. Tohle to udělal Bůh. A byla to změna, víte, nejen taková chvílková, jistě známe i ti, kteří se nadchli pro křesťanství na určitou chvíli, pak zase odpadli. Ne tak apoštol Pavel, on po poznání Ježíše Krista, poté, co ho poznal jako pána spasitele, Bible mluví jasně, on mu sloužil až do konce života. Řeknu vám upřímně, že toto je moje veliké přání pro každého, kdo se rozhodne pro Ježíše Krista. Pro každého, kdo mu vydá svůj život, aby mu sloužil až do konce. A apoštol Pavel nám je takovýmto příkladem. On se rozhodl pro Krista a až do konce života mu sloužil. Jistě znáte to zhrnutí té jeho životní cesty, tak jak to podává on sám, 2. Timoteova 4.7, kdy Timotovi píše: Timoteji, já jsem v životě bojoval dobrý boj. Běh, který jsem započal tam, když mě Kristus povolal, tak ten jsem dokončil. A víru, kterou jsem přijal darem od Krista, tu jsem si zachoval. A teď, když už se blížím ke konci, je pro mne připraven vavřín spravedlnosti, který mi dá v onen den Pán, ten spravedlivý soudce. A teď poslouchejte, a nejen mě, nýbrž všem, kdo s láskou vyhlíží jeho příchod. A vám takovou otázku, jestli pak víte, jak dlouho apoštol Pavel Pánu Ježíši sloužil. My když čteme Bibli, tak se nám zdá, že to je minimálně 100 let, že? Tolik epištol a tolik bez něho by to nebylo ono. Tak si říkáme, Pavel, ten měl tak dlouhý život na cestě s Kristem, jenomže víte, že on dlouhou dobu nesloužil Pánu. Přišel ale den, kdy ho Kristus zavolal, a od té chvíle do konce života uběhlo 30 let. Co myslíte, je to hodně nebo málo? 30 let ve službě Kristu. Hodně nebo málo? Samozřejmě, že hodně na jednu stranu, ale na druhou stranu, když vidíme, jak letí léta života člověka, tak je to hodně málo. Vzpomínám se, když mi můj táta říkal, že sloužil 30 let, tak jsem si říkal, oh, svou polovinu, kdybych tak, 30 let. Jenomže teď se děsím, jsem přesáhl 20. Říkám si, měl bych končit za chvíli. Na druhou stranu 30 let je málo. Ale díky Pánu Bohu za apoštola Pavla i za 30 let, který mu bylo umožněno, aby sloužil. Ano, bylo mu to umožněno. Víte, jedno je, že my bychom chtěli, jenomže záleží to na Pánu. Jak dlouho nám v té službě, do které nastoupíme, umožní, abychom setrvali. Víme, že apoštol Pavel by býval ještě sloužil dál. On tam na jednom místě říká, že pro vás by bylo lepší, kdybych tady ještě byl, protože viděl tolik nedodělané práce, jenomže Pán ho zavolal.
Skutky apoštolské, závěr skutku apoštolský nám přibližuje vlastně Pavlu v takový ten násilný konec ze strany císaře v Římě, kam musel odcestovat. Bo kam byl vlastně vyslán svým lidem. A už se nevrátil. 30 let ve službách Krista. Pojďme zazpomínat i na naše léta, kolik jsme my na cestě. Každý z vás, ať Duch Boží vám ukáže, jak dlouho jste na cestě víry, jak dlouho Pánu sloužíte. Věřím, že nám to pomůže dnes večer k větší vděčnosti, možná k většímu nasazení ve službě, protože nikdo nevíme, jak dlouho nám to bude umožněno. Blíží se za chvíli, už to bude další advent, další připomínka, že Pán je blízko. Apoštol Pavel během těch 30 let služby jako vyslanec Ježíše Krista procestoval celé římské impérium křížem krážem. Připomínám, neměl auto, nepoužíval letadlo, které ještě té době nebylo. Neměl ani jako naši studenti v Praze koloběžky, které tam si vezmou a projedou to náměstí rychle, kam chtějí. Na třech nám známých misijních cestách Pavel káže evangelium. Neměl to vůbec jednoduché. Zakládá sbory, jak v provincii Galácii, tak Ázii, tak Makedonii, dnešní severní Řecko, stejně tak Achaji, dnešní jižní Řecko. Stejně tak všem těmto sborům, které založil, píše dopisy, protože nemůže tam všude být, ustanoví tam staršovstva. A on cestuje a píše dopisy, s kterými se jim snaží touhle cestou duchovně pomáhat a udržovat je na cestě víry. Navzdory nebezpečí, které tam hrozilo ze všech stran. A víte, co se mi líbí, že vždy, když napsal jednému zboru dopis, tak podotýkal, aby se vynasnažili a dali ho přečíst i v dalších zborech. Aby si ho nenechali jenom pro sebe. Mám takový příklad, například epištola Koloským, 4. kapitola, 16. verš, tam píše, až tento list u vás přečtete, zařičte, aby byl čten také v Laodikejské církvi a abyste vyčetli list Laodikejským. Vyměňte si to. Tento dopis Galackým, který jsme dnes otevřeli a který známe i jako epištolu ke Galackým, tak je dopisem, o kterém se mnozí domnívají, že je vůbec nejstarším Pavlovým dopisem. Takže když teď k němu budeme přistupovat, tak bych rád, abyste měli na paměti, že to může být vlastně taková ta nejstarší epištola, kterou kdy napsal, nebo chcete-li první dopis, který píše křesťanům, kteří poznali Krista a byli v těch zborech tam v tom okolí. Adresována je podle druhého verše církvím v Galácii. Galácie to, jenom tak pro naši orientaci, to nebylo město, konkrétní město. Galácie v té době byla takzvanou provincií, stejně jako například v Číně není Tianzhu městem, ale provincií, která zahrnuje v sobě spoustu měst. Stejně tak tedy, že Galácie byla provincií, která zahrnovala celou tu oblast, ta města, která tam byla. Teologové se někdy nemohou shodnout na tom přesně, která města to byla, ale vezmeme-li potaz ta místa, tak to mohla být Ikonie, Listra, Derbe, Pisícká Antiochie. Dnes tuto oblast najdeme uprostřed Turecka. Z boží milosti jsem v Ikonii mohl na chvíli pobyt. Smutné je to, že už tam najdeme tyto sbory, které Pavel založil. Ať nás to vede k vděčnosti za to, že máme v tuhle chvíli tady sbor, nevím, jak to bude do budoucna, ale teď můžeme být vděční za to, co naši předci udělali, v čem my můžeme pokračovat. Velká část těchto sborů v té provincii se rozkládala na takových úrodných rovinách a možná i díky příhodné té zeměpisné poloze, můžeme-li tak nazvat, tak byla velmi hustě osídlena. A jedním z cílů Pavlových misijních cest bylo, aby to slyšelo co nejvíce lidí. Ano, to, co on poznal, přijal od Krista
aby to poznalo co nejvíce lidí v té oblasti a skutečně se mu to povedlo. V době, o které tady čteme, už v celé té provincii se nacházely sbory. Církev Pána Ježíše Krista. To je krásné. V dnešní době hodně taky slyšíme o zakládání nových sborů. Mluví se o tom hodně. Budeme o tom mluvit i zítra na radě zástupců sboru v Brně, kam pojedeme. Ale víte, zdá se nám, že o tom pouze jen mluvíme. Zdá se nám, že to ani snad není možné začít něco nového někde, protože o to není zájem. Někdy vznikají nové sbory tím, že se některé věci rozdělí. Ale Pavel začínal úplně na nule. Prostě byl plný Krista a potřeboval to dát ven. Dnes o tom děláme konference. Pavel nedělal konference, on svědčil a Bůh pracoval. Podívejte, píše dnes na všechna ta místa dopisy, protože tam už se všude Boží lid scházel. Měl staršostva, která tam Pavel založil a šel dál. A to, co se mi líbí, je, že Pavel, když píše, tak tyto malé skupinky křesťanů oslovuje jako církev. Ano, každý ten, byť sebe menší sbor, považuje za církev. Neříká církev v Jeruzalémě a vy jste tam nějaké pobočky. Ale každý ten misijní sboreček, který založil, vidí jako církev. A věřím, že tak je to správné. Však víte, že když Pán Ježíš nechá v nebi Jana, aby napsal to, co slyší, tak mu říká, napiš církvi v Efezu, napiš církvi v Laodikeji, napiš církvi ve Filadelfii. Ano, všem tehdejším zborům všechny vidí jako církev, Kristovu církev, tam v tom místě. Jsem rád, že patříme do církev, do denominace, která to takto vnímá. I když jsme v určité denominaci, vnímáme každý zbor jako samostatný před Pánem Ježíšem Kristem. Jako církev Kristovu, konkrétně tady vaši. A nyní už k tomu samotnému dopisu. Už v tom úvodu se Pavel zmiňuje o dvou věcech, ke kterým se bude neustále, připomínám, neustále během této epištoly vracet. A proto jsem se rozhodl, že se pozastavím jenom u něj, protože pokud bychom toto pominuli, pak nám unikne všechno to, o čem on tady mluví. Zaprvé o svém apoštolství, klade důraz celou dobu na to, že je apoštol, a za druhé o svém evangeliu. Víte, ve starověku všechny dopisy, které začínaly, tak začínaly písatelovým jménem. A pak následovalo jméno adresáta, komu to posílá, pak pozdrav a potom ta konkrétní zpráva, kterou chtěl vyřídit. Pavlův úvod v dopise Galackým je ale takový obširnější. Možná právě proto, že to byl jeho první dopis, ve kterém chtěl jasně dát najevo, s kým mají oni tu čest. Bylo to obširnější, do té doby to nebylo zvykem, ale Pavel v ostatních dopisech už to taky tak nedělá, až takto obširně, ale v tomto ano. Nějak se rozepisuje velmi obširně o svém pověření, proč to dělá, a taky velmi široce o svém poselství. A jak uvidíte za chvíli, Pavel k tomu měl své opodstatněné důvody. A my se právě v té biblické na ně podíváme. Po jeho návštěvě v těchto galackých městech, kde byly sbory, které nedávno založil, si všiml, že jsou velmi, velmi znepokojováni různými lidmi, kteří tam přichází a vnáší tam něco, co on nepovažuje, že je z Boha. A to, čím byli znepokojováni tyto lidé, tyto křesťané, kteří přijali Krista, bylo nejvíce tím, že útočili na autoritu tohoto člověka, který je přivedl ke Kristu a který ty sbory založil. Všimněte si, do doby, než přišel Pavel, tak tyto lidé nic nezakládají. Jako by tam nebyli. Ve chvíli, kdy přijde Pavel a založí Kristovu církev, i hned se vyrojí ti, kteří říkají, to je špatný člověk, toho byste neměli poslouchat. Napadali
autoritu a následně napadali učení, které jim přinášel. Jak uvidíte později, bylo to velmi silné a tvrdé. Napadali učení o ospravedlnění pouhou milosti, skrze pouhou víru a všem tvrdili v těch zborech, že ke spasení, které jim Pavel zjistoval v Ježíši Kristu, pouhá víra v Krista nestačí. Nýbrž taky obřízka, byli to Židé, kteří přicházeli k těmto pohanským křesťanům z pohanu, a taky dodržování celého Mojžíšova zákona. Říkali jim, jestli chcete být spaseni, nestačí to, co vám říkal Pavel, nestačí vám víra v Krista, vy musíte přijmout obřízku jako my, Židé, znamená, musíte se stát Židy, abyste se mohli stát křesťany. A to bylo velmi závažné, protože podkopávali všechno to, co jim Pavel mluvil o Kristu. A stejně tak, když se odvolávali na Pavla a říkali, ale vždyť nám to řekl boží služebník, tak oni jim říkali, to není boží služebník. Pohrdavě se ptali, a kdo je vlastně ten Pavel, který vás přivedl ke Kristu? Vždyť pokud víme, není z 12 učedníků Ježíše Krista. A pokud nepatří do 12 apoštolů, tak vám nemůže vykládat, co je správné. My přicházíme z těch, kteří znají apoštoly. Toto není apoštol. A pokud víme, nemá pověření ani od lidí. On nemá pověření od apoštolů z Jeruzaléma. A Pavel si toho dvojnásobného útoku velmi vědom. A mně se líbí, že nad tím nevnáhnul rukou. Neřekl, ale ať si říkají, co chtějí. Říkáme tak někdy, že ale ať si říká, co chce. Ať si říká o mém učení, co chce. Já budu kázat dál. Někdy možná to jde, ale mně se líbí, že Pavel to neudělal, protože on v tom vidí obrovské nebezpečí, že boží práci, kterou tam v té Galácii započal, že přijde vníveč, pokud nezasáhne. Viděl, že se boří lépe. Stavil to tak dlouho a teď přijde někdo a velmi rychle to zboří. A proto tenhle dopis, jehož samotný začátek, se nese ve vysvětlujícím duchu týkající se jeho apoštolské autority. A tak jsme hned v úvodu četli, Pavel předkládá svoje jméno, hned zatím říká apoštol a teďko povolaný a pověřen. Tady chci, abyste viděli, bratře a sestry, jak zákeřný je nepřítel ďábel, který vystupuje proti nám. Přichází nejenom i velmi duchovně a říká, vy musíte věřící být opatrní. Vy musíte být opatrní, vy nemůžete brát všechno. Na jednu stranu je to krásné, je to duchovní a já věřím, že jsme opatrní a chceme být opatrní. Jenomže on v té stejné době může všechno to, co Bůh v církvi započal, udělat v minulosti. Protože spochybní i pověření toho, koho Bůh poslal. Stejným způsobem, ale na straně druhé, a to můžeme vidět hlavně v dnešní době, přichází se zpochybňováním samotného pověření jako něčeho, co není vůbec zapotřebí. Opravdu je v tomto směru čeho se obávat a žel nejeden křesťan dnešní doby tomu propadá. I proto jsem se rozhodl, že tu dnešní biblickou věnuji právě tomuto povolání a pověření toho, od koho čerpáme a na jehož základě stojí i to, čemu věříme. Pojďme od začátku. Pavel, apoštol. Podívejte, on si osobuje titul apoštol. Jeho nepřátelé, kteří se snaží rozvrátit sbory, které založil, mu to ale upírají. A říkají jim, toto není apoštol. Toho nemůžete poslouchat. K tomu, abychom to pochopili, je nutné si říct, co znamená výraz slova apoštol. Někdo z vás, kdo mi to chce říct? Řecké slovo apoštol znamená poslaný, neboli vyslanec, být poslán. Víte, ale ono to znamená ještě něco víc, než jenom být poslán. Už tehdy mělo slovo apoštol jasně danou náplň. Pro Židy apoštol byl zvláštním vyslancem, který měl takový, řekněme, zvláštní status. Ano, apoštol poslaný od, apoštol vyslaný někým. Jestli jsem vyslancem, znamená, že mě někdo musel zaúkolovat,
a dát mi to, co mám předat. Ano, byl to vyslanec s autoritou, s jasným pověřením, které mu dal, jak jinak než vyšší útvar, než je on sám. Z písma víme, že tento status dal Pán Ježíš Kristus těm svým 12, které vyvolil. Podívejme se na důkaz. U Lukáše 6.13 Pán Ježíš tam říká, tam čteme, když nastal den, zavolal k sobě své učedníky a vyvolil z nich 12, které také nazval apoštoly. Ano, Kristus si zvolil 12 mužů a dal jim tento titul, toto pověření, že budou jeho apoštoly, že budou jeho vyslanci. A pak tam teď následují jejich jména, konkrétní jména. Když následně jeden z nich Jidáš zrazuje a umírá, tak čteme o tom, jak pečlivě se na jeho místo volil další. Že neřekli, chce to někdo dělat, že jsme v takové situaci dneska někdy, vypadne nám jeden důležitý a my říkáme, chce to někdo dělat, chce to někdo na jeho místo. Když vypadl jeden z apoštolů jmenovaný Kristem, tak čteme, Pán Ježíš už tady nebyl, aby ho mohl vybrat. A podívejte se, volí se další a apoštole ví, co je k tomu zapotřeby. Skutky 1. kapitola 21. verš, cituji. Proto jeden z těch mužů, kteří s námi chodili po celý čas, kdy Pán Ježíš byl mezi námi od křtu Janova až do dne, kdy byl od nás vzat, musí se spolu s námi stát svědkem jeho zmrtvých vstání. Podívejte se tady na podmínky. Jeden z těch mužů, kteří s námi chodili po celý čas, kdy Ježíš byl s námi mezi od křtu až do dne, kdy byl vzat, ten se musí stát. Nemůže to být kdokoliv, musí to být někdo, kdo tady byl, kdo sledoval Krista zblízka. Cituji dál. Vybrali tedy dva, Josefa jménem Barsabas, zvaného Justus, a Matěje. A pak se modlili. Neřekli, kámo, který z vás to chce dělat, nebo kdo z vás je dobrý, hoďte si. Ne. Pak se modlili a řekli, ty pane, znáš srdce všech lidí. Ukaž, koho z těch dvou jsi vyvolil, aby převzal místo v této apoštolské službě, kterou Jidáš opustil a odešel tam, kam patří. Potom jim dali losy a los padl na Matěje. Tak byl připojen k 11. apoštolu. Tolik citát z Bible. Modlili se a řekli, pane, ukaž ty. Pak jim dali losy. A ten, na koho padl, brali, že Bůh ukázal, že Matěj se má stát apoštolem místo Jidáše. A opět 12. byla uzavřena. Ano, podmínkou bylo, aby ten muž, který si říká apoštol, byl mužem, který chodil s učedníky po celý čas, kdy Pán Ježíš byl mezi nimi. Od křtu Janova až do dne, kdy byl vzat do nebe a teď. A kdo byl svědkem jeho zmrtvých stání? Kdo byl u toho, když Kristus stal z mrtvých? Jak vidíte, tento titul apoštol dal svým učedníkům sám Ježíš Kristus. Jednoduše je k tomu zmocnil a nový zákon ukazuje skutečně na to, že tato apoštolská skupina byla malá, ale jedinečná. Všichni tito apoštole měli jedinečné postavení v církvi, jak uvidíte potom dále, i Pavel jim to neupírá, byl velmi vážení. Byli skutečně vážení v Kristově církvi. Jako ty, které Kristus postavil, aby započali tuto práci. A i když se se mnou bude možná, by se se mnou někdo přelhádal, nebudu se s nikým hádat, já musím z tohoto místa říct, že oni neměli své nástupce. Vím, že se v církvi rozmáhá jiná věc, není to, myslím, až tak důležité, abychom se o tom přeli, ale tak, jak rozumí písmu, těchto 12 apoštolů nemá nástupce, neměli nástupce. Nikdo nemohl vstoupit mezi ně jako pokračovatel apoštolů. A teď si představte, že muž jménem Pavel pojednou začne kázat, zakládá sbory a začíná si osvojovat tento titul apoštol. Začíná se tak nazývat. A to se stalo terčem nepřátelství mnohých vůči němu. A budeme-li pozorní, uvidíme, že i v dnešních dnech se setkáte s lidmi, kteří berou vážně všechna evangelia, ale neberou už vážně epištoly, které napsal Pavel. Jednoduše s nimi polemizují. Takže proto i toto dnešní setkání nad tímto jedinečným veršem,
Protože pokud nepřijmeme toto, že Pavel byl jedním z nich, pak nevím, jestli budeme brát vážně a můžeme brát vážně to, co nám říká. Pojďme se ptát, kým je pro nás Pavel apoštol. Víte, tak jsme si zvykli říkat apoštol Pavel. Je pro nás apoštolem? Je pro nás tím, kterého Pán poslal? Pokud ne, pak, jak jsem řekl, co začínáme dnes probírat, bude ztráta času. Ale prosím Pána, aby nám otevřel oči a my viděli jeho svatou vůli i v tomto směru. Víte, je pravda, že Pavel mohl oponovat těmto lidem, kteří na něho útočili tím, že žádný apoštolát k tomu nepotřebuje. Však nejsme daleko ani dnes v církvi Kristově, přijdou lidi, kteří říkají, já k tomu nic nepotřebuju. To, co dělám v církvi, já k tomu nepotřebuju vůbec nic. Já k tomu nepotřebuju nikým zvolený, já nepotřebuju vůbec nic. Já prostě sám sebe deleguji do téhle práce. Pavel nejde tímhle směrem. Neřekl, já jsem svobodný v Kristu a tak si mohu dělat v té svobodě, co chci. Ne, ne, ne. On jasně v téže epištole Galackým 5.13 říká, vy jste byli povoláni ke svobodě, bratři, jen nemějte svobodu za příležitost k prosazování sebe. Takže já si dávám najevo, já sám sebe neprosazuji. Já jsem se neprosadil. Já jsem nezaložil tyto sbory, já jsem jim nekázal evangelium jenom tak ode mě, co mě napadlo. Však kolik lidí se delegovalo do té či oné funkce a založili něco, a kde to je dnes? Ano, kolik lidí se delegovalo do takové pozice apoštola a zůstali za nimi trápení, bolest? Apoštol Pavel říká, nemějte svobodu k tomu, že využijete tu příležitost a prosadíte sebe, jenom protože si myslíte, že vy jste ten pravý. Ne, on nás nenechává na pochybách, že to, co píše v Biblii, že to, co píše těm zborům, že je prostě od Boha z pozice apoštola. I přesto, že nepatří do vyvolené dvanáctky. Jak to pochopit, bratři a sestry? Víte, ďábel si využil mnohé svedl a mnohé svádí dnes. Tak pojďme se podívat. I když v jiných epištolách se Pavel spokojí s výrazy jako povolený apoštol, třeba v Římanům, nebo povolený apoštol skrze Ježíše Krista, skrze Boží vůli, Koloským, Efeským, Timoteovi, tak tady, kde na něho útočí, na počátku, on se rozhodl rozšířit popis svého apoštolství. Důrazně tady prohlašuje, že apoštolství mu bylo uděleno ne lidmi, ale samotným Bohem. Pavlovi nepřátelé namítej, ale ty jsi nebyl učedníkem Ježíše Krista. Ty prostě jsi s ním nechodil. Ty jsi ho neviděl ani když sloužil, neviděl jsi ho ani když vstal z mrtvých. A on říká, to máte pravdu. To jsem nebyl. 13. verš, až se k němu pak dostaneme, tam říká, slyšeli jste přece o tom, jak jsem si kdysi vedl. Ano, když na něj útočí, tak on jim říká, vy máte pravdu. Já jsem byl darebák. Já jsem nepatřil mezi ně. Slyšeli jste přece o tom, jak jsem si kdysi vedl, cituji, když jsem ještě byl oddán židovství, jak horlivě jsem pronásledoval církev Boží a snažil se jí vyhubit. Stejně tak namítali nepřátelé, ty jsi ale nebyl ani vyslán a pověřen skutečnými 12 apoštoly z Jeruzaléma. Pavel na to, to máte pravdu, mě nevyslal žádný člověk. Já jsem, a teď cituji, Pavel, apoštol, povolaný a pověřený nikoliv lidmi, ale Ježíšem Kristem a Bohem Otcem, který Ježíše vzkřísil z mrtvých. Tak to je drzost, říkali ti jeho nepřátelé. Pavel ale trval na svém. Zdroj mého zmocnění a autority je od Ježíše Krista a od Boha Otce, který ho vzkřísil z mrtvých. Oni mu to ale nechtějí uznat a těm, kterým káže, velmi znesnadňují život. Pojďme se opět ptát, uznáváme my dnes Pavlovou autoritu? Je to pro nás Pavel povolaný, vyslaný samotným Bohem? Poslaný Ježíšem Kristem a jeho Otcem, který ho vzkřísil z mrtvých? Poštol měl mít důkaz
svého poslání tím, že viděl vzkříšeného Krista, který byl vzkříšen z mrtvých. A on říká, mě poslal Kristus a jeho otec, který Krista vzkřísil. Uznáváme Pavlovu autoritu? Jak už jsem řekl před chvílí, víte, v dnešní Kristově církvi je spousta těch, kteří Pavlova slova moc neberou. Ne, že by je nepřijímali tak nějak jako něco, co tam je, má být, ale ne jako něco, co je od Boha a co je neměnné. Proto taky slyšíme dost často, to byl Pavlův názor, prosím tě pěkně. No, my argumentujeme písmem a říkáme, apoštol Pavel řekl, a slyšíme, ale to byl Pavlův názor. Co to vytahuješ? Řekl to snad Kristus? Řekl to Pavel. A jak víš, Pavel byl židovsky zaměřen a proto toto a ono. My nejsme Židy a proto nemusíme toto tak brát vážně. Pavel se ale brání a tvrdí, říká, tak tomu není, vážení. To, co vám píšu, není z člověka, není země. Je pravda, že jsem nechodil s Kristem. Nechodil jsem s učedníky. Neviděl jsem ho jako ostatní. Zdůrazňuji, že apoštolství bylo, že musel vidět Ježíše Krista, jeho dílo na vlastní oči. Pavel toto nemůže říct. Ale poslouchejte, co říká v 1. Korinským 9. kapitole v 1. verši. Nejsem snad svoboden? Nejsem apoštol? Neviděl jsem Ježíše, našeho pána? Nejste vy, teď ukazuje na křesťany, mým dílem v pánu? Jinými slovy, nepoznali jste Krista na základě mého kázání? A teď poslouchejte, i kdybych pro jiné apoštolem nebyl. Mějte, i kdybych pro ty, kteří vás svádí a nebyl jsem apoštol, i kdyby mě nikdy nepřijali jako apoštola, pro vás jim jsem a ukazuje na ty, které přivedl ke Kristu. Říká, i kdybych pro ostatní nebyl tím, kým mě pán pověřil, pro vás jsem apoštolem. A teď říká, vždyť pečetí mého apoštolství. Razítko, jste vy sami. Jak to? Protože jste skrze mé slovo, které jsem vám vydal, poznali Krista a stali se svobodnými od otroctví hříchu. Ano, pečetí mého apoštolství jste vy sami tím, že jste uvěřili v Pána. Jako bych chtěl říct, kdybych nepatřil Kristu, kdybych vám nepřinesl Boží zvěst, vy byste ho nepoznali, vy byste byli svedení mým učením. A teď říká v závěru, toto je má odpověď těm, kteří mě soudí. Já jsem vám přinesl Krista, takového, jaký je. To znamená, že jsem jí dal poznat. A vy jste moji pečeti, pečeti mého apoštolství. Což pak jsem neviděl pána, stejně jako těch 12. Pojďme si položit otázku. Viděl apoštol Pavel na vlastní oči pána Ježíše Krista? Nevíme, docela mě zajímalo, jestli ho viděl, když byl během těch 3,5 roku na téhle zemi. My jsme o tom nemluví. Víme, že už tam působil u nohou Gamalilových, možná ho někde zahlel, to nevíme, nevíme. Ale i kdyby, tak to byl jen takový pouhý divák. Tady byl položen důraz na to, že to musel být někdo, kdo viděl jeho práci, kdo byl u toho, kdo byl svědkem toho, jak Kristus stal. Ale my si musíme položit otázku, viděl apoštol Pavel na vlastní oči Ježíše Krista? Ukázal se mu Kristus osobně? Přišel za ním? Když Pavel nepřišel za ním, přišel Kristus za ním? Já věřím, že to je zbytečná otázka pro ty, kdo patří Kristu, že? Vůbec kdy vyslal pán Ježíš Pavla, udělal z něj apoštola? Že musíme brát vážně jeho slovo. Kdy to bylo? Zkuste mi to někdo říct. Na cestě do Damašku. V 15. kapitole Pavel píše, že ho k tomu Bůh oddělil už v životě jeho matky. Jenomže víte, toto je argument, který pokud by zůstal jen u něj. Však to už církev tady měla a věřte, bude mít. Přichází lidé, kteří říkají v lůně matky, mě Bůh oddělil, abych dělal tohleto.
a jdou si za tím a mnohé svedou. Protože kladou, mají tu odvahu říct, že Bůh je vyvolil. V církvi za nimi zůstává spoušť. Co dál, Pavle? Tohle to je argument, říkali, který neobstojí. Poslouchejte dobře, co Pavel vyznává před králem Agripou ve Skutcích 26.13. Když jsem byl na cestě králi, spatřil jsem o polední světlo z nebe. Jasněji než slunce. Jeho záře mě obklopila i ty, kteří šli se mnou. Všichni jsme padli na zem. A já, říká ty ostatní, nevím, já jsem uslyšel hlas, který ke mně mluvil hebrejsky. Mějte jazykem, kterému rozumím. Ne v jazycích nějakých, že jsem byl pomatený. Ne, já jsem si to nevymyslel. Jazykem hebrejským a řekl mi, Saule, Saule, proč mě pronásleduješ? Proč jsi rozhodl jít proti mě? Marně se vzpínáš proti bodcům. Já jsem se zeptal, kdo jsi, pane? Tě neznám. Pán řekl, já jsem Ježíš, kterého ty pronásleduješ. A teď poslouchejte, ale zvedni se a povstaň. Neboť proto jsem se ti zjevil, abych tě učinil svým služebníkem. A teď, a svědkem toho, co jsi spatřil. Myslíte, že nejsem apoštol, říká Pavel, že já jsem to neviděl? Že já jsem Krista neviděl? Z mrtvých vstalého? Když se mi zjevil, tak mi řekl, zjevil jsem se ti proto, aby jsi se stal mým služebníkem a svědkem toho, co jsi spatřil. A tak se zvedni a povstaň. A cituji dál. Svědkem toho, co jsi spatřil a co ti ještě dám poznat. Budu tě chránit před izraelským národem i před pohany, k nímž tě posílám, abys otevřel jejich oči a oni se obrátili od tmy ke světlu, od moci satanovi k Bohu a vírou ve mne dosáhli odpuštění hříchů a podílu mezi posvěcenými. Vnímáte tu nádheru? Učinil jsem tě služebníkem a svědkem toho, co jsi viděl. A v dnešní kapitole 15. verši píše, vyvolil mě už v těle mé matky a povolal mě svojí milosti. Vnímejte, nejenom, že mě napadlo, že už mamince jsem byl povolán, ale on mě taky svojí milosti povolal. Ano, když už jsem to chápal. A teď rozhodl se zjevit mě svého syna. No Bůh mě povolal ve své milosti a rozhodl se, že mi zjeví svého syna. Abych radostnou zvěst o něm nesl všem národům. Nechme tato božská pravda prostoupit naše srdce i dnes. Pavel, pověřený, povolaný, poslaný, ne od lidí, ale od Boha. Ne nutně v nějakém snu, že se probudil a říkal si, já jsem asi apoštol. Ne. Ale jasně, ti, kteří tam byli, s ním mohli dosvědčit, co se stalo. Křesťanům říká, kdyby ostatní mě zamítali, vy jste pečetí mého apoštolství. Protože Krista, kterou jsem poznal já, jste poznali skrze mé učení i vy. Už víte, podle čeho poznáme, že někoho poslal pán? Podle toho, co vzniká z těch, kterým slouží. Není možné, abyste nesl Boží zvěst. Tak, jak ji říká písmo. A aby z těch, kterým kážete, vzniklo něco jiného. Pavel pověřený, povolaný a poslaný. Ne od lidí, ale od Boha. Že žijeme v době, kdy mnozí nemají radost z tohoto dnešního slova. Nemají z ní radost, protože to je jenom Pavel. A nemají z ní ani užitek, protože to je jenom Pavel. Není pro ně apoštol a tudíž to není slovo, které přichází od Boha a které je neměné. Na druhé straně jsou tu ti, kteří se na Pavlovo místo postavili a delegovali se sami do práce. Sami se jmenovali za apoštoly. Hlavně v letničních kruzích my máme velmi silný důraz
na apoštolství. Ano, jsou to apoštole, kteří přichází před lidi. Je rozšířen názor, oni byli apoštoli tenkrát, my jsme apoštoli dnes. Oni přinášeli Boží slovo tehdy, tak toho viděli. Od nás to musíte vzít takto, protože my to takto vidíme v dnešní době. A výsledek, to byl Pavlův názor, my teď máme jiný. Já například římskokatolická církev učí, že autoři Bible byli představiteli církve, proto Bibli musíme vnímat jako dílo církve. Že toto není pravda. Pokud by bylo písmo dílem církve, pak máme právo ho nejenom vykládat, ale máme ho právo i doplňovat. Tak to k tomu tato církev přistupuje. Je to dílo církve a proto tradice je častokrát tato církví nad písmem. Je to velmi milná představa, bratře a sestry. Nikdy nezapomeňte, písmo nenapsala církev. Ne. Apoštole Nového zákona byli poslanci živého Boha, který skrze Ježíše Krista seslal své slovo svému lidu. Zapomeňte, apoštolská autorita musí být pro nás božská autorita. Neříkám, že apoštol je Bůh, ale autorita, kterou jim Bůh dal a ve které oni přinesli slovo, pro nás musí být božská autorita. Jinak znovu připomínám, nejenom tato epištola, ale všechno to, co napsali apoštole, by byla ztráta času. Písmo není lidské ani církevní. A protože je božské, my se mu musíme podrobit. A nebo taky ne. Víme ale, že se nevrací s prázdnou, ale vykoná to, čemu bylo posláno. Třetí možnost tady není. Tam se, co s ním uděláme my. Během této doby, a nejenom během této doby, kdykoliv, když to čteme. Tehdy mnozí se poddali tomuto slovu, a žili na tom základě svatý život pro Pána. Jiní se vzepřeli, Pavla zavrhli a odpadli od Boha. Asi přeji celo srdce, aby my jsme patřili mezi ty, kteří Krista přijali. A přijali to, co skrze ty, které poslal, seslal každému z nás. A apoštol Pavel přece řekl, že poznat, že se nemýlíme, můžeme podle toho, že jsme uvěřili a že nám to přineslo Krista. Cituji znovu, i kdybych pro jiné apoštolem nebyl. Pro vás jim jsem. Vždyť pečetí mého apoštolství jste vy sami tím, že jste uvěřili v Pána. Toto je má odpověď těm, kteří mě soudí. Já jsem rád, že tady to nekončí. My budeme pokračovat a uvidíte dál ta nádherná svědectví, kdy Pavel se nebije hruď, ale dělá všechno proto, aby tehdejší církev stmelil, aby všichni viděli, že to, co přineslo těch 12 apoštolů a to, co přináší on, že je jedno a to samé. A i to se mu podařilo, protože Duch Boží pracoval skrze jeho život. Ano, i kdybych nebyl poslaný Bohem a nekázal jeho slovo, Bůh se přiznal k slovu, které jsem vám kázal. A vy jste pečetí mého apoštolství tím, že jste tomu uvěřili. Ať Pán požehná i tohle dnešní slovo a ať nás vede na tom základě dál, abychom s vděčností přijímali všechno to, co nám apoštole z Božího nařízení podali. Amen. Prosím ještě o jednu píseň.
Několik oznámení v závěru této hodiny, kterou jsme tady prožili. Jak už jsem zmínil, zítřek se ponese ve znamení Rady zástupců zboru v Brně. Zúčastní se ho se mnou bratr Libor a bratr Martin Jindra. Myslete na tuto cestu i na celý ten jednací den, ale také i na náš bezpečný návrat. Mládež zítra se sejde, jako vždy na svém setkání, 18 hodin. V neděli, dali nám Pán Bůh, sejdeme se v 9.30, bude součástí zhromáždění také i vysluhována památka svaté večeře Páně. Pokud by někomu z vás ještě dnes něco bránilo, nenechte si zítřek, ať projde jenom tak. Udělejte všechno proto, ať můžete z radosti a z děčnosti přistupovat ke stolu, ke kterému nás zve Pán Ježíš Kristus. Bratr Štefan Žebrický starší se podrobil plánované operaci v Plzni. Má se stroje v pořádku. Děkujeme. Modleme se za to, ať Pán ho uzdraví a může být zase mezi námi. Věřím, že nám dneska u dveří chyběl. Dali nám Pán dožít, jak jsem řekl, neděle. Jsou před námi dvě takové předadventní shromáždění, předadventní kázání, když se chci spolu s vámi zamýšlet nad duchovními doplňky stravy. Hodně v téhle době mluvíme hlavně s tohle přicházející zimou, jak jsou důležité doplňky stravy, aby jsme byli silní a tak dále. Jestli pak někdy si říkáme, a co tak nějaké duchovní doplněk potřebuje můj život nebo nepotřebuje, tak se těším s vámi právě nad, budeme se zamýšlet během dvou nedělí nad tímto tématem. Tolik z oznámení. Máte vy něco, co by mělo zaznít? Pokud ne, píseň číslo 372, které můžete vložit do košičku to, co chcete na dílo Boží. Píseň číslo 372 bude takovou tečkou za tímto slovem, protože mluví o staré zvěsti. Zpívejme ji s radostí. Píseň číslo 372.
povstaneme k závěrečné modlitbě. Drahý Pane, jsem ti vděčný za to, že i dnes si nám umožnil po uplynulém týdnu být spolu. Děkujeme za tvoje svaté slovo, které zní tak jasně. Díky za to, že ho nemusíme nějak poupravovat, že k němu nemusíme nic přidávat ani ubírat, ale že ve tvé síle a moci Ducha Svatého k němu musíme přistupovat takové, jaké je, protože je od tebe a je dokonalé. Děkujeme za to, že i když ho napsali lidi, Duch tvůj svatý byl tím, kdo jim to vkládal do srdce. A my ti za ně děkujeme, děkujeme za apoštola Pavla. Moc tě prosíme, dej, ať se nenecháme nikým i ze současných klamných učitelů svádět na cestí, ať se necháme zvyklat, ať se necháme zemdlívat, protože ty seš tím, který jsi byl, jsi a zůstaneš až na věky. Děkujeme za to, že nám dáváš tuto jistotu a moc tě prosím, upevňuj nás ve víře. Ať i dnes večera, kdykoliv jindy, můžeme na tebe spolehat, očekávat a v tobě se radovat. Tvé jméno a tě na věky požehnáno. Otče, Synu i Duchu Svatý. Amen. Rozejdeme se v Božím pokoji.